Jste Ona se na mě tak vražedně dívá. Hej Marky, já umím asi sobě řečí. Vytasovat má jedno okno. Která? Tak, jedna. Slovo, píčku, nečum. Ale když se nás vyrostli, že tady spolu intimní rozhovor, a ten se bavili. O tom, jak šuká. Slovo, A je to holka nebo Ty mi kluk? to neřekla. Má ty to natáčet, jsi debil, vole. slovo, nečum. Hej, ale jak si umí úplně, jak mi dá zkaz. Já myslím, že je postižená. Ale dívej, ona tu nohu má strčenou. Ona jo má takhle. A jo, ona stojí takhle. Ale ona má takhle zahářené. No jasný. Tam ona bečí, prosím tě, to je ukňukánek, běž. To je úplně Dobré. Bude dobrý. To je pěkná fotka. Nevím, jestli to bude dobrý, ale Ježiško, může čekat, je to lepší. Ještě